Haleluja. Boží slovo nelže. Boží slovo je pravda. On je to slovo a on, když něco řekne, tak to má opravdu váhu a platnost. Haleluja. Haleluja. Žálm 35:9. Má duše však bude v Hospodinu jásat, radovat se bude z jeho záchrany. A milí bratři a sestro, já tě vyzývám k tomu, aby si se navrátil zpátky do téhle radosti. Do té pravé radosti, ne do té falešné radosti z těch materiálních věcí, ale do opravdové radosti a ta pochází právě ze záchrany. To je právě ta radost, která vychází ze spasení, ze záchrany a v této radosti ty můžeš setrvávat každý den po celý čas, dokud Pán se pro tebe nevrátí. A proto můžeš ty ráno vstát a můžeš znova prožívat tu radost. Jenom ze spasení, ze záchrany. Pojďme se podívat, nemusíme tam do Božího slova, to projdu rychle, ale Izajáš 12. kapitola 3. verš říká, že z pramenu spásy budete čerpat. Ten zdroj té radosti je právě z pramenu spásy. A z toho ty a já můžeme čerpat. Víte proč? Protože dal Pán Ježíš Kristus v evangelích, on to dál vysvětluje a on říká, Lukášovi 15:7 říká, že tak bude větší radost v nebi nad jedním hříšníkem, který činí pokání, než nad 99 spravedlivými. Víte, proč my můžeme čerpat tu radost, že když jeden hříšník činí pokání, celé nebe se raduje. A ta radost pochází z nebe. Ta radost, průduchy nebe jsou otevřeny právě na tvůj život, protože ta radost proudí z Krista, z jeho života, z celého nebe. A potom v Římanům tady říká, že jsme ospravedlněni vírou a máme pokoj s Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista. A radujme se v naději slávy Boží. Haleluja. A 1. Petr říká, i když jej nevidíte, milujte ho a radujte se s nesmírnou radostí, která je výsledkem vaší víry. A ta víra právě skrze víru, ty jsi přijal tu spásu do svého života a proto ty můžeš čerpat. Proto ty můžeš ráno vstát, i když možná večer člověk může jít spát do nějaký sklíčený, ale ráno se obnovuješ, každý den Duch Boží tě obnovuje a právě nikdy nezapomeň na to, že jsi spasený, že jsi zachráněný. Nedovol, aby tě někdo svedl od toho, aby si pochyboval o spáse. Ta radost pochází ze spásy. A Filipským 4:4, on tady říká důležitou věc, ať procházíš čímkoliv, ať je cokoliv ve tvým životě, on ti dává příkaz. Můžeš tam prosím Filipským 4:4. A chci, aby jsme to všichni mohli číst, aby jsme to všichni mohli taky přijmout do svého života. Ať jsou okolnosti ve tvým životě jakýkoliv, ať se děje cokoliv, ať přijde zpráva jakákoliv do tvého života, ty se máš radovat. On tady říká, radujte se v Pánu vždycky, nejenom někdy, nejenom když se nám daří, ale ty máš tu sílu od Boha, ty máš tu možnost tomu, aby si se radoval v Pánu vždycky. Znovu říká, radujte se. Všichni lidé, ať je vaše líbnost, Pán je blízko, ale on tady říká, radujte se v Pánu vždycky. To není jenom nějaká taková, nějaká možnost, ale to je něco, co Pán ustanovil ve tvým životě a ty z toho můžeš čerpat. Raduj se ze spasení. Přikazuj svoji duši. Pokud je tvoje duše sklíčená, nebo cítíš nějaký smutek, nebo něco, co chce přijít na tvůj život, a není to zárutek podle Boha, odmítni to ve jménu Ježíš. Nepřijmej to do svého života. Přikazuj svoji duši, tak jako David přikazoval. Stichni, zmrkni dušema a čekej na Hospodina. Raduj se ze spasení. Přikazuj svoji duši. Ona tě musí poslechnout. Protože tvoje duše musí být ovlivněna duchem a ne tělem. Amen. Haleluja. Já
poprosím naši sestru, aby nám přišla dneska sloužit. Já jsem ve velkém očekávání a věřím, že Duch Boží dnes bude promlouvat do tvého života. Jenom nedovol, aby slovo Boží se nesetkalo s tvojí vírou. Používej víru na tomto místě. Bůh vám žehnej. Děkuji za pozbuzení, blízký pozbuzuje. Je to velmi důležité, aby jsme byli pozbuzeni. Protože v tomto světě máme dost soužení, sám Pán Ježíš říká. Máme soužení v tomto světě a co říká, on přemohl svět. Amen. Je to radost, je velmi důležitý, protože je to síla. I když zarmoučíš, smutíš, věci se nezmění. Ale když se raduješ, věci se změní. No opravdu, když zarmoučení jsme, skličení jsme, zklamáni jsme, zdeptaní, z toho se věci se nezmění. Ale když se radujeme, věci se změní. Když se radujeme a děkujeme, k té radosti, že můžeme přidat děkování. Amen. Tak věci se změní. Proč? Protože Bůh začíná jednat. Žáblovo tak říkají, aby jsme byli sklíčeni. Aby jsme byli takový jako znechutění. Aby jsme byli takový zoufalí. To je celé jeho taktika, jeho úsilí, aby jsme v tom žili. Proto se děje okolo nás, protože on do nás nemůže vstoupit. Proto může působit, co on může působit naše okolnosti, aby jsme na to zaměřili, hleděli, soustředili a aby jsme jednali podle tělesné smýšlení. Ale Boží život vychází z nitra, protože jsme ho přijali, on žije v nás, ten zdroj život je v nás. Proto on to ze všech síly snaží se tyto zdroje, aby jsme nečerpali z nitra, ale aby jsme čerpali zvenku, které nás unavuje, které nás vyčerpává. Amen, děkuji Pánu za to povzbuzení. Nezapomínejme, radujme se v Pánu a děkujeme Pánu za všechno. To je naše ovoce, to je dobrá oběť bohoslužba. Radost a děkovat. A k tomu ještě můžeme přidat chvála. Amen. Chválíme Pána. Era doma jako s malou Esterkou, ne? On pustí ráno, chválí, když já jsem s ní, zpívám, já jsem to, co říká Boží slovo. Já do ní normálně štěpuji. To ona sama sedí, zpívá. Radost. Ona to potom si uvědomuje. Ona jedno říká, vám já se nebojím, protože Ježíš je ve mně. Je to malička, to stále my musíme jako věnovat dětem, taky jak na sebe my potřebujeme pracovat a malým dětem, co oni slyší, a možná přijdou takovým věk, zapomínají, protože puberta přichází, různý přichází konflikt, co má dělat, jak se má rozhodnout, jak se oblíkat, s kým se má kamarádit. Tam přichází různý takový jako konflikt, jak se má rozhodnout, někdy neví, zmatek. Ale stejně, někdy vypadá jako oni jako slovo, jako ignoruje, jako nedává tolik důraz, ale stejně v nich je zase to. Přijde, vždycky bude vycházet z něj. Vychází. A proto oni, i když si stárnou, nezavloží, vždycky se navrátí. Amen. I když očima nevidíme hned ty výsledky, aby jsme nebyli zkreslí a zoufali a beznádějní. Co dobré semeno sádíš, vždycky to sklíží. A zlé semeno sádíš, taky to sklíží. Ale usilujeme sádit dobré semeno, které vydává život. Ne bodlaky, ne trny, ale dobré semeno. Jestli vnímá nebo nevnímá, vždycky padne to semeno a přináší správný čas, přináší svůj úrod. Amen. Protože slovo Boží nikdy nezbývá. Nezapomínejme, slovo Boží nikdy nezbývá. Slovo Boží
vždycky vykoná, když setká s vírou. Amen. Tak dneska chci s váma stíle slovo. Matouš 11. kapitola, verš 28 až 30. Matouš 11. kapitola, verš 28 až 30. Budeme číst společně. Pojďte ke mně všichni upracovaní a obtěžkaní a já vám dám odpočinout. Vezměte na sebe mé juho a učte se ode mě. Nebo jsem mírný a pokorný v srdci a vaše duše najdou odpočinutí. Mé juho je totiž příjemné a mé břemeno lehké. Amen. Podle toho slova chci s váma sdílet život odpočinku a pokoj. Amen. Život odpočinku a pokoj. Než jdeme do slova, chvíli se modlíme, aby Duch Svatý jedná naši srdci, protože tyto naše mysl potřebuje utišit, aby jsme porozuměli slovo, protože mysl hodně každou chvíli něco přemýšlí, aby jsme byli opravdu soustředění, zaměření na Pána. Amen. To slovo, aby padalo do našich srdcí, přineslo 30, 60, 100 násobně. To je boží matematika. Ne 1 plus 1, 2, ne. 30, nejmín 30. Říkám nejmín. V tom potřebujeme víru. Nejmín 30. V tom 60. 100 násobně. To je boží matematika. Ty celo jako opravdu upřímným srdcem, čistým srdcem vírou sádíš, nemáš tolik příklad peníze, sádíš opravdovým srdcem, já nevím, 50 korun, ty můžeš počítat, to je 50 korun, ale Bůh počítá už jinak. Představ si 100 násobně. Kolik je? 50 krát 100 násobně. To neříkám takto, jenom to Bůh je schopen dát ještě mnohem víc. Kdyby jsem neprožila, to neříkám, ale já jsem to prožila. Jsem to měla tu zkušenost se svým tohleto. Proto můžu vám úplně jistotě můžu vám říct. Bůh takto opravdu, Bůh je štědrý, Bůh je bohatý, všechno patří Bohu. Amen? Všechno patří Bohu. Co patří Bohu, a i nám patří. Jsme dědičové. Dědičové. Člověk na zem všechno dá synům, říká žálný. Nebesa je čím? Boží. Ale zem všechno patří Božím lidem. Amen? Drahý nebeský Otče, my tě děkujeme za tento den, tento čas, Pane. Tvoje milost je tak hojná, Otče můj drahý. Ty jsi štědrý Bůh. Tvoje milost je hojná a my nemůžeme jak počítat, jak je to hojností máš, Pane. Že si dá svého jednorozeného syna za nás každou jednou, Pane. Já ti za to moc děkuji, Otče, ano, Pane. Jak tvoje slovo říká, máme se radovat ze spásy. Děkuji ti, Otče, že to je největší dar, který jsme přijali. Že jsi nás zachránil, že jsi nás vysvobodil, že jsi nám dal nový život, že jsi nás posadil v Kristu Ježíši nebeské oblasti. Děkujeme ti, Otče můj drahý, za tu milost, Pane, kterou máme v Kristu Ježíši našem Pánu. Otče můj, ve jménu Ježíše Krista, dnešní den, Pane, tento čas přišli jsme, Pane, aby jsme se uctívali, aby jsme setkali s tebou. Děkujeme ti, Otče můj drahý, za tento čas, je to požehnání, je to milost tvoje, Pane. Prosím, Otče můj drahý, ve jménu Ježíše Krista, za naše srdce, aby si ty jednal v našich srdcích, Pane. Každé, Pane, věci, které nám překáží, aby bylo osraněno. Každá pochybnost, každá, Pane, beznadějnost, Pane, situace, jak prožívat v srdci,
nebo zoufalství, nebo Pane, únava, nebo zdeptanost, cokoliv, Pane, cokoliv nejsou od tebe, ve jménu Ježíše Krista právě teď, Pane, skrze tvého slova, ať je odrezáno ve jménu Ježíše Krista, protože tvoje slovo má moc činit, Pane, oddělit myšlení, tělesní myšlení oddělit od ducha. Prosím, konej ty, Pane, v nás. Tvoje slovo soudu a jsou život. Tvoje slovo jsou životem, Pane. Je mocný a osvěž než tvoje srdce jakýkoliv meč. Děkuji ti, Otče můj, za tu milost. Prosím, Otče, ve jménu Ježíše Krista, tento čas, Pane, skrze ducha moudrost a zjevení, aby jsme slovo uměli přijmout, aby naše víra byla spojena tvým slovem. Ne, aby jsme nedopadli tak, jak lidé, Pane, na poušti. Jejich víra se slovem nesešlo. Ale ne, dneska, Pane, ty žiješ v nás. My máme ducha víry. Ať slovo i naše víro sejde, Pane. Ať vidíme věci už ne našima očima, ale tvýma očima. Ne tělesnýma očima, ale očima z ducha, ať hledíme. Ať nejsme, Pane, stále oklamaní od ďábla. Ďábel stále chce, aby jsme tělesně očima hleděli a rozsuzovali, co je dobré, co je zlé. My nejsme soudce. Ty jsi, Pane, soudce. Prosím, konej v nás. Veškeré myšlení, Pane, tebe není z tebe, nejsou z tebe, se podáváme do Kristu poslušnosti. Do Krista. Ať každý mysl, ať se podá do Krista, ve jménu Ježíše Krista. Děkuji ti, Otče můj drahý, že tvůj život je v nás. Co dýcháme si to ty, Pane. Ty jsi se stal, Pane, naším životem. Jsme živí v tobě. Nejsme odděleni od tebe, ale jsme spojeni s tebou. Děkujeme ti, nebeský Otče, za každého bratra, za každou sestru, Otče. Děkuji ti, Pane, prosím, od milost a poženání, Pane, si učinil každou jedno poženání. Pane, ať to poženání v životě, ať se uvolňuje ve jménu Ježíše Krista. Ti bratři a sestry, kteří dneska nemohli přijít, Pane, kteří jsou nemocní, jsou uzdraveni ve jménu Ježíše Krista. To každé tělo, Pane, ať přijde tvá uzdravující moci, Pane, mocně proudí tam. Každý virus nebo vaclí právě teď ve jménu Ježíše Krista, ať je zničeno v jejím těle. Tvůj život, tvoje síla, Pane, je znovu obnovuje a posilňuje, Pane, ať jsou uzdraveni ve jménu Ježíše Krista. Každý bratr a sestra, každé dítě, Pane, kteří jsou nemocní ve jménu Ježíše Krista, právě teď plně uzdravení. Promluvíme uzdravení ve jménu Ježíše Krista. Děkuji ti, Otče, tvoje církev je živá církev, Pane. Ty pečuješ i svoje církev. Děkuji ti, Otče můj drahý, ať zůstáváme tak věrně v tobě, Pane, a kráčíme s vírou a důvěrou v tobě, nebeský Otče. Chválím tě, Pane, já vyvyšuji tvoje svaté jméno Ježíš, které na každé jméno, Pane, se všichni společně, kde jsme zde na tomto místě. Vyvyšujeme tvoje svaté jméno Ježíš, který je na každé jméno. Ježíš Kristus, který je náš Pánem i králem, Pán Pánu a Král králu. Sláva tobě, nebeský Otče. Modlím se ve jménu Ježíše Krista. Amen. Ježíš je dobrý. Amen. Ježíš je dobrý. Amen. Ježíš je dobrý. Amen. Opravdu je dobrý. Jak jsme četli, tím slovem chci s vámi slyšet, jak jsem říkala téma, život, odpočinku a pokoj. Kde se my můžeme odpočinout? Kde se nalezneme pokoj? Kristu Ježíš naším Pánem. Amen. Tady slovo nás vyzývá k tomu, že předtím, když 11. kapitola, když čteme, a tam mluví o Jana Křtiteli, ne? A tam mluví lidé, jak nereagovali. No. Od Jana, od té doby nebeské království trpí, ne? Nás se nic uskvapí. A dál potom mluví, že
ani hráli a netancovali. Důvod má, proč Ježíš tohle slovo řekl. Potom dál Ježíš mluví město, kde Kapernaum, ještě další město. V městě Ježíš tolik činil zázraky. Ale lidé nečinili pokání. Tady toto je napomínáva. Je Sodoma Gomora bude ještě mnohem lepší bude. Tak oni viděli takové zázraky Kapernaumu a ještě Besaide, tím městečko, jak Ježíš procházel tam, činil zázraky. A Kapernaum synagoze. A démoni byl vyháněn, je to tak? A ještě další zázraky tam se dělo, Besaide, tam i to jsou města tam, i galilejský. A oni nečinili pokání. A potom Ježíš tady říká dál, Otče, děkuju ti, že jsi tu moudrost ne, nebo můžeme číst 25 verš. Že v té době Ježíš řekl, chválím tě, Otče, Pane nebe i země, že jsi tyto věci skryl před moudrými a rozumnými a zjevil si je nemluvňatům. Jistě, Otče, nebo tak se ti zalíbilo, všechno je mi dáno od mého Otce a nikdo nezná syna, jedině Otce a ani Otce nikdo nezná, jedině syna a ten, komu by ho si chtěl zjevit. V tom říkáme, tady pojďte ke mně, to je výzva, pozvánka, zve. Ježíš tady zve lidé, kteří byli tam. Pojďte ke mně všichni upracovaní a obtěžkaní a já vám dám odpočinout. Za prvé, co bylo, z čeho lidé byli takový upracovaní, obtěžkami se prožili v životě těžkosti, trápení. V podobném řadě to je hřích. Už někdo naložil tam bremeno. Někdo už naložil ty bremeno, no, že už s někým naloženo na lidé. Ten hřích, který sám v té době ještě byli pod zákonem. Lidé sami i dneska, lidé sami nemůžou zbavit svoje hříchy. Všechno příčin je v životě, co prochází člověk, těžkosti, trápení, tam je někdy nějaký příčin. Proto prožívá v životě takový, jsou unavení, vyčerpaní a nese bremeno. A tady Ježíš proto zve lidé k odpočinutí. A další, tady můžeme vidět, z čeho v té době byli lidé takový jako upracovaní a byli takový obtěžkaní. Protože jaké bremeno jim bylo naloženo? Od zákonníci, od farizeů. Jim bylo naloženo tak bremeno, které oni sami nedodrželi. Jenom oni měli známosti, mluvili, oni ani jejich svědomí ani se netrápilo, že to nedodržujou. A lidem naložili ještě víc bremeno. Je to tam, my to víme, jak to fungovalo, když je zákon bylo hřích, když je někdo hřeší, ne? Co bylo za odplata hřích? Smrt. Právě tady je to bremeno. Já jsem vyhledávala tady to, když chci víc k tomu porozumět, ne? Je to překlad, je to hodně důležitý. Jak přeloženo člověk ví tomu, jako té mysl, jakým myšlenkami, jakým srdcem Ježíš to mluví. A to slovo. Řečtině jsem jako napsala, aby jsem rozuměla, korejštině, ne? Řečtině takhle napsala. Pojď ke mně, ti, kteří jsou už vyčerpaní. Snažili jste, hodně jste se snažili jste se, a protože už máte nějaké těžké bremeno. Snažili jste se to zbavit, ale jste nemohli zbavit.
A všichni lidé, proto pojďte ke mně, já vám dám odpočinutí. Já vám dám odpočinutí. To znamená, tento význam je to takto zní, že už od už je, jak jsem říkal, je to už ne, že to chtěli, jaký bremeno dnes, ale už je naloženo na lidech. A my jsme byli taky. Možná někdy, i když jsme znovu zrození, stali jsme si dětmi Boží, někdy ani tak nevědomé, my neseme nějaké bremeno. Neuvědomujeme, odkud pochází, proč to najednou prožíváme těžké v svém životě, těžkosti. I když jsme znovu zrození dneska, žijeme s vírou, v životě se děje, někdy prožíváme, nám je naloženo nějaké bremeno. Prožívali jste? Prožíváme. A kdo nám tyto bremeno naloží? Kdo chce? Přitom Ježíš zve, pojď ke mně, já ti dám odpočinutí. U mě naležeš odpočinutí. U mě si odpočineš. Můžeme dát i proč my můžeme odpočinout v Kristu Ježíši. A tady to verš můžeme jít dál. Tady říká, že 29. verš, že pojďte ke mně, potom říká, že Ježíš dá odpočinutí. A říká, vezměte na sebe mé juho a učte se ode mě. Mé juho a učte se ode mě. Co je juho? Co je juho? Co je bremeno? Co my, jak Ježíš tady nám říká, aby jsme nesli jeho juho. Co to je? My musíme vědět. Když nevíme, potom nejasní jsme. Co je jeho juho? No to, čemu se dává takhle, to juho, který říká Ježíšovo juho, říkám, aby jsme nesli na sebe Ježíšovo juho. A učte se ode mě, říkám. To je to, v starém zákoně, juho, starém době, oni, jaký juho bylo? Zákon bylo jejich, nemohli co nést. Ale Ježíšovo juho je nový způsob života. Nový způsob života. Co je ten nový způsob života? To je slovo Boží. Slovo Boží, který nás osvobozuje, který nás vysvobozuje, který nás uzdravuje, který nás omnovuje a občerstvuje. Když prožíváš takové těžkosti, nebo takové něco na tebe, prostě něco se děje, prožíváš tu chvíli takové trápení, těžkosti, ale jakmile přijde slovo od Pána, ne? Přijde slovo, přichází slovo Boží, co slovo říká, co slovo to dělá? Ty bremeno láme a jsi osvobozen. Co lámalo? Slovo. To slovo samo, když Pán pošle slovo, to slovo sebou je pomazaný. Slovo je, protože slovo jsou duch a jsou život. Tělo nic nemůže, ale Boží slovo jsou duch a jsou život. Slovo je Bůh. Když Bůh pošle, to slovo je už přijde pomazaný. A přijdeš, ne, že už věci se změnilo, ale v prvním řadě duchovně to juho je zlomeno. A ty už prožíváš to svobodu a už kročíš a můžeš vidět, situace se změní. Protože slovo, ty už slovem kráčíš. Když slovem kráčíš, věci se musí změnit. Mojžíš, když museli projít Rudé moře, Bůh řekl, Daniel hůr, to bylo slovo Boží. Podle slovo on vykonával a všechno se, ta cesta se otvírala. A Jozue, řeka Jordan, museli projít taky, ne, aby šli do Jericha. Řekl Jordan, před nimi byla řeka. Ale co oni řekli? Pokyn nesli schrana znovu. To všechno, co oni v tom kráčeli slovem Božím. Když kročíte, co bylo to? Ten pokyn bylo od koho? Bůh to promluvil, Bůh to řekl. Když Bůh je řekl, je to slovo. Bůh řekl, aby knězi nesli
tú starú zmluvu a vkročili do vody. Voda se otvírala. Práve, že víra je v tom, a proto Boží slovo říká, když jdeme dál, že na pouště, Židům 4. kapitola říká, na pouště izraelský národ, její víra nesešlo slovem, proto zahynuli. Proto nemohli vejít do odpočinutí. Nemohli vejít do odpočinutí, protože oni slyšeli slovo Boží, ale její víra slovem Boží nesešlo. Nesjednotilo. To znamená, oni to slovo nepřijali s vírou. Nepřijali s vírou a nevykonávali. Co bylo v ní? Nevěra. Neposlušnost. Nevěra, kvůli nevěra a neposlušnosti, oni nemohli vejít do zaslíbené země. To znamená, nemohli odpočinout. Nemohli vejít do odpočinutí. A jdeme tam, jak pokračujeme, že 29 tady říká, já vám prosím, já teď poslední čas hledám ty řeštině, jaký to význam, jak to popisuje, protože každý překlad jako podoba. Třeba řekneme, za 2 roky budou překládat, zase budou překládat jinak. Zase budou používat jiné slovo. Víte proč? Další generace nebudou rozumět to, co dneska lidé, jako my používáme slovo. Proto podle jej, aby oni tomu rozuměli, musí to. Protože stará čeština, v té době tomu rozuměli starou češtinu, ale my čteme dneska starou češtinu, nerozumíme vůbec, protože nepoužívá to slovo. Proto ten překlad se mění, proto nová verze pořád vychází. Ale ten originál zůstává pořád originálem. A originál není to tak těžké, aby jsme tomu rozuměli, jenom škoda, že my to nemáme ten originál, ale to nevadí, když hlavně jsme tomu rozuměli to slovo, protože Duch Svatý to dává porozumění, když otvíráme srdce. Máme touhu, opravdu chceme poznat Pána, opravdu chceme žít ten život, který je v Kristu Ježíši, chceme činit vůle Boží, srdce máš touhu, Duch Svatý chce otvírat, opravdu dávat se zjevení, dávat se porozumění. To činí Duch Svatý. I když Bible se může změnit, i když ten překlad může se změnit, ale Duch Svatý ten, který autor. Duch Svatý je ten autor. Amen? Proto, když opravdu spoléháme na Ducha Svatého, když neporozumíme, se modlíme, on nám dává porozumění. Chce, Boží vůle pro nás, každého jednoho je, aby jsme poznávali Boha, aby jsme porozuměli Boží slovo, aby jsme žili tímto slovem Božím. Amen? Tady 29 říká, měj ho, to znamená, jako říká, v té době, jak rabini, jako zákonníci učili, to bylo pro lidé. To bylo nemožné, aby oni to dodržovali. Pro ně bylo jako takový těžké. Její učení, její způsob život. Proto Ježíš řekl, učte se, co oni mluví, přijmejte, ale jejich způsob života se neučte. Protože oni to nežili. Oni sami neuměli žít a přitom ti obyčejní lidé, kteří ani neznali písmo, nečetli, jak by mohli všechno oni číst a žít podle toho. Co oni rabini, oni zákonníci, co oni je učili, podle toho slyšeli a oni to žili, ale pro ně bylo jako těžké to žít. Ale Ježíš přinesl nový způsob života. Ne, že tohle jako nezrušil nic, naopak naplnil. On to věděl, jestli kdyby jsem dneska o tom mluvila, co mi přicházelo, to Pán opravdu milost Boží, co jsem pochopila věci, které zapasila, to já vím, já si myslím, to všichni prožívají tohle. Ale když Pán dá, tak to, Pán dovolí, tak to o tom budu chvíli mluvit, protože to vysvobozuje. A ještě auči jsem
To ještě jsem musela prožít v autě dneska. Jsem ticho byl, úplně jsem byla ticho čapění oči. Radši jsem buď poslouchala něco, protože v tom uvědomění přicházelo. Milí bratři a sestry, my musíme rozsuzovat, jestli jednáváme podle ducha nebo podle těla. Strašně moc, ani se nám nezdá, podle těla jednáváme. Proto naše křesťanský život tam se nezmění hodně. Proto pořád zopakujeme stejnýma věcima, proto církev je prázdný. Proč? Protože tělesné jednání, tělesné smýšlení, jak Říman říká, málo kdo to porozumí, pochopí. Všichni myslí, podle ducha myšlení je, jak Duch Svatý musí něco zjevit. To není to takhle. Není to tak. Ale Duch Svatý zjevuje. Ale my máme rozsuzovat, jestli to, co teď přichází, co já projevuju, ne, jestli to je z těla nebo z ducha. To je to, aby jsme uměli rozsuzovat. Když neumíme rozsuzovat, to je to v životě, neprožíváme ani odpočinout, ani pokoj. Všechno souvisí. Ať to řeknu, musím to žít, protože to spojuje. Situace, jak chvíli tam vzadu skrze řeči, taky to mluvili. V tom je to všechno, protože to je život. To je život. Protože jsme se zvykli. Příklad řekneme. To začínalo to zahrada Edenu. Víte o tom? Zahrada Edenu. Co Žábel řekl? Evě, budeš poznat, otevřete oči, budeš poznat dobro a zlé. Ne? Žábel stále chce, aby jsme rozsuzovali, co je dobré, co je zlé. To znamená rozsuzovat, co je dobré, co je zlé, aby jsme my se stali na místě Boží, aby jsme my soužili, toto je dobré, to je špatné. Žábel stále to chce. On to dělá v našem životě. On dělá na nás a on chce, aby jsme my to dělali. To je jeho. Budete poznat, co je dobré a co je zlé. Budete jako Bůh. Aby lidé člověk byl na Božím místě, aby začali rozsuzovat. Jsi špatná, jsi dobrá. Ty děláš dobře a ty děláš špatně. Ty děláš všechno špatně, ano, ty něco děláš dobře. To je to, aby člověk dělal. On to řekl, Žábel řekl. Víte, co Žábel chce? Musíme odhalit jeho taktiku. Neodhalíme, my jsme oklamaní. Ježíš nás už volá, už jsme povoláni k tomu odpočinout. Židům říká, kdyby už vešli, neříká ono dne, ale ještě zbývá ty dny, kdy má přicházet lidé k odpočinutí. Opravdově odpočinutí my můžeme jedině v Kristu Ježíši. V Kristu Ježíši nalezneme, můžeme odpočinout. Tam říká Židům, jak Bůh stvořil svět a vešel do odpočinutí. 6 dní stvořil a 7 let odpočinul. A už skončil. Tak i nám taky zbývá ten odpočinut, kdy dokonal Ježíš na kříži spastelské dílo. Tak my máme už v Kristu Ježíš máme odpočinout. Skutečně, opravdu skutečně Boží vůle dnešní den, každodenní život máme se odpočinout v něm. To neznamená, aby jsme nechodili do práce, nedělali. O to není. Dělat máme všechno, ale odpočinout je co? Pokoj. Ty neusiluješ svoji sílu. Ty nemusíš něco prokazovat, něco dokázat. O to není, ale je Kristus. Kristus ve mně, on je ten, který koná, že já jsem jeho ta nádoba spojená společně, jeho vedení, jak Kristus vede ve mně, jak to koná. Tam už tam není stres, tam už není únava, tam už není takový jako, jak co lidé, když na mě to říkají tu rest, už nebude to tam. Když člověk když nemá odpočinutí, takhle to je zaměřeno. Co když udělám to takhle, co když lidem se nebude líbit? Ne? Příklad řekneme, jak sloužíme. Jestli dneska moje kázání, jestli vůbec se mu někomu líbilo. To už je to moje úsilí. Všechno. Tady to je zároveň taktika tu myšlení. My musíme rozsuzovat tyto myšlení, co není od Boha, co je od zlého. Zastavit, Dan nás nepřijímá. On dělá toto. Čím to nás unavuje, čím to nás vzdá
vzdáli od Boha. Čím to chce, aby sme byli na míste Boha, aby sami sebe rozsudzovali. Sami sebe říkali, ty si dneska nedělala dobře. Ty si dneska dělala špatně. Ty si nemusela dělat takhle a mohla si udělat takhle. Tak to chce nás stále manipulovat. Protože on nemůže vstoupit do nás. Nemůže vstoupit do nás. Ale co znamená? To znamená, aby jsme všechno souhlasili s dělami chyby nebo nezlami. To není, aby jsme porozuměli. Chyby můžeme, ne že máme dělat, ale kdyby jsme nedělali chyby, už jsme dokonali. Dokonalost je v nás. Ta dokonalost nás vede ke dokonalosti. Během to proces, ke dokonalosti, jak procházíme proces v životě, formování, broušení, očistění, aby jsme byli jako rýzí zlato. Když jsme úplně jako rýzí zlato, ten čas je když přijde Ježíš, když s ním se sejdeme, zkříšení. Tehdy úplně jsme plně proměna. Teď to je už oslabená. Teď je proces jako taková proměna. V té proměně my potřebujeme naleznout, odpočinout v Kristu Ježíši. A pokoj. Víš, že ty máš pokoj? Často lidé, dej mi pokoj. Pořád to říkáme, ne? Dej mi pokoj. Někdo něco řekne, dej mi pokoj. A ty děti nemůžou ti dát pokoj. Nebo prosíme, pane, dej mi pokoj. Ne, aby nechal mě být, pane, dej mi tvůj pokoj. Takhle někdy se modlíme. Někdo žádá, pane, prosím, dej mi svůj pokoj. Ale Ježíš už nám dá svůj pokoj. On je ten pokoj. Když on přišel do nás, ten pokoj je v nás. On je skutečně ten pokoj. A ten pokoj je s tebou. Právě tyto myšlení, které teď mluvím, co je dobré, co je zlé, rozsuzování, nás dělá, aby jsme nevnímali ten pokoj, že máme. Protože to, co unavuje člověka, rozsuzování. Porad, co je dobrý, co je špatný, co je správné, co není správné. Tohle z toho člověka unavuje. Potom je to vyčerpává dokonce. Ale ten pokoj skutečně je v nás, je s námi. Ježíš je kdo? Kníže míru. Ježíš, když přicházel, jak vstal z mrtvých, mezi učeníky, on píše, pokoj vám. A i Janové evangelium co říká? Že nám tam pokoj ne ten pokoj světa. Kdyby nebyl ten pokoj Boží, kdyby nebyl s námi, já nevím, jak bychom mohli být dneska tady. Samozřejmě to je milost. Protože už před několika dní jsem to rozjímala o té pokoji. Jako nebudu říkat, že Pán mi ke mně promluvil, ale jako promítání myšlení, uvědomění mi to přicházelo. Tyto uvědomění nebylo z mých hlavy. Protože on je v nás. On to připomene a učí nás. Někdy ani nevíme, jak nám připomene, jak nás učí. Někdy vypadá to i naše myšlení. Ale tyto myšlení není z naší hlavy. Já jsem rozjímala o této pokoje. O milost. Takovým tichým zevnitř, uvnitř. Vždy ten pokoj je stále. Bylo s tebou, je s tebou. Šalom, ten pokoj Boží, to dělá, chrání nás. Šalom, pokoj není to jenom cítíme se dobře, ten pokoj chrání nás. Šalom to význam, ten pokoj chrání nás a ještě uchraňuje nás a zachovává nás. Jsem o to, jako aby jsem zamyslela celý svůj
celý proces až do dnes, ten den. Kdyby nebylo pokoj Boží se mnou, možná někde by hrotila by to. Vždyť ten pokoj byl s tebou. Proto si teď. Protože v životě tolik věcí setkáváme, někdy nebezpečí. Někdy tak těžkosti vypadat neuneseme. Někdy takový nějaký zklamanost, který tu chvíli vypadá už nestaneme. Zoufalství připadá v to dané chvíli, už nemůžeme kráčet dál. Ale samozřejmě zároveň to je milost Boží s námi, to milost činí, ale ten pokoj vedlo a neslo, vyvedlo, zachovává. První Tesalonický, 5. kapitola, co říká? Raduj se neustále, vždycky se modlí, za všechno děkuji, sám potom nepohdej proroctví, neuliši ducha, a potom říká, sám Bůh pokoje, když vás zachovává celého vašeho ducha, duše i tělo. Co myslíme? Dnes Pán nás nezachovává? On nás zachovává. Amen? On nás zachovává, jsme jeho děti. Sám Bůh pokoje říká, Bůh pokoje nás zachovává. To znamená, pokoj Boží je s tebou. Co potřebujeme, aby jsme v Kristu Ježíš prožili tu odpočinutí a ten pokoj opravdu prožít? Jak jsme četli tady, můžeme jít tam, aby jsme aspoň ty slovo četli. Židům 4. kapitola od první verši můžeme přečíst. O to se potřebujeme opravdu usilovat. Odpočinout. Co to znamená? Co je ten odpočinutí? Odpočinout je, už zastavíš prostě. Co zastavíš? Svoje úsilí, svoje námahu, svoje celé starosti. To zastavíš už. Stop. A když zastavíme, co potom budeme dělat? Potřebujeme odpočinout, ne? Ale zároveň potom jaký to problémy. Já si chci odpočinout, ale tam je nějaký problém. Mám zastavit, že nedělá si starosti. A už četl bratr to slovo. Už je přečteno to slovo. Filipským 4. kapitola. Svěřit Bohu. Zastavit, dělat si starosti, zastavit svůj úsilí a svěřit Bohu. Nesvěřujeme Bohu, nemůžeme si odpočinout. Svěřit Bohu, předat Bohu, aby Bůh to převzal. Když předáme Bohu, tedy naše mysli, srdci tu trápení už je vzat od nás. Tedy můžeme se odpočinout. Tak můžeme číst společně. Zaslíbení o vstupu do jeho odpočinku stále platí. A tak si dejme pozor, aby se neukázalo, že je někdo z vás minul. I nám přece byla zvěstována dobrá zpráva, stejně jako jim. Slyšené slovo jim ale nepomohlo, nebo se u posluchačů nesetkalo s vírou. 3. verš. Do odpočinku tedy vcházíme jen my, kteří jsme uvěřili. On přece řekl, rozumněval jsem tenkrát odpřísahl, do mého odpočinku nikdy nevkročí. Jeho dílo je ovšem hotové už od stvoření světa. Písmo přece na jednom místě mluví. O 7. dni takto. 7. dne Bůh odpočinul ode všech svých skutků. A jinde zase, do mého odpočinku nikdy nevkročí. Možnost vejít do odpočinutí tedy stále trvá, ale ti, jimž byla tedy zvěstována dobrá zpráva, do něj kvůli své neposlušnosti nevešli. Proto Bůh znovu označuje nějaký den jako dnes, když on mnoho později říká Davidovým ústy. Jak už bylo řečeno, dnes, když to uslyšíte mluvit, nebuďte zatvrzeli.
kdy je totiž Jozue uvedl do odpočinku, Bůh by pak už nemluvil o jiném dni, proto tedy Božímu lidu nadále zůstává svátek. Vždyť ten, kdo vstoupil do jeho odpočinku, odpočinul od svých skutků, tak jako Bůh odpočinul od svých. Usilujme tedy vejít do toho odpočinku, aby snad někdo po jejich příkladu nepadl kvůli neposlušnosti. Boží slovo je živé, mocné a ostřejší než každý dvojsečný meč. Proniká až do rozhraní duše a ducha, až do mozku a klobu, až do srdce, kde zkoumá jeho myšlenky a úmysly. Amen. Proč nemohli být kvůli neposlušnosti? To není jenom v té době, i dnes platí. Jak můžeme být to odpočinutí? Skrze víru a víra je co? Poslušnost. Posloucháme slovo, už my ze své síly nedokážeme. Slovo posloucháme a přijímáme a důvěrou kročíme a to slovo činí. Slovo dělá. Slovo, co dělá tady 12. verš? Slovo odděluje myšlení, co je tělesné. Rozsuzuje, co je nevěra. Slovo přichází, rozsuzuje. Teď slovo rozsuzuje tvoje srdce, tvůj stav, srdce a duše, tvůj duchovní stav. Jestli opravdu zdáš, žiješ s vírou, jestli opravdu skutečně přijímáš slovo, se podáš Božímu slovu. Slovo to rozsuzuje. Jestli opravdu moje víra je opravdová, nebo mám nevěru, mám pochybnost. Boží slovo jak rozsuzuje, řekneme, tam jdeme Filipským 4. kapitola, 4. Tam tady můžeme rozsuzovat svůj stav. 4. kapitola od 4. verš. Radujte se v Pánu vždycky. Znovu říkám, radujte se. Tady můžeš rozsuzovat svůj stav duchovně. Jestli se raduješ, nebo plný starostlivý. To se neradujeme, to neznamená, čím to je konec. A co my potřebujeme? Důvěra Pánu. Proč nemůžeme se radovat? Když jí chybí důvěra. Když nemáme důvěru k Pánu, nemůžeme svěřit. Nemůžeme se odpočinout. I když Ježíš už všechno dokoná, dílo na kříži dokonáno jest. Pan světa se nevyžaduje od nás, aby jsme dělali to, co je nemožné. On spíš chce, aby jsme v něm se odpočinuli. My jsme se tak zvykli, lidstvo je tak zvyklý dělat starosti, se trápit, lámat hlavu, rozsuzovat. Toto se příliš moc, protože v tom jsme se narodili. Ale to je tělo. Ale co jsme dneska? V Kristu Ježíši jsme co? Nové stvoření. Staré pominulo, ale je tu nové. Ježíš nás zachránil. Amen. Naše duše. Já jsem o tom promítala. Hodně, jako ano, duch je znovu zrozen. Tady my dojdeme kompletní spáse. Amen. Ta naše duše má být proměněna. Amen, je to tak? Ale Ježíš to učinil, aby naše duše mohlo v něm odpočinout. Proto Ježíš, jeho duše zemřelo. Když zemřel, jeho duše zemřelo. A potom vstal z mrtvých. My potřebujeme proto slovo přichází, když se my se neumíme radovat, rozsuzovat se, proč já se nemůžu radovat? Rozsuzovat, zkoumat sami sebe. Pane, tvoje slovo říká.
máme sa radovať. Kdyby bylo nemožné, nám by neřekl, aby sme sa v ňom radovali. Radosť pochádza od koho? Z Ducha Svatého. To je ovoce Ducha. Pokoj taký vychádza z naše nitro. Je to ovoce Ducha. Pokoj, láska, radosť a pokoj. Amen. A aby ste nebyli smutní, že sa neradujete. Že sa neraduješ, nebuď smutný, protože musíš rozpoznať teď, proč sa nemohol si sa radovať. Jeden dôvod tady. Reakce. Deje sa niečo, musíme, nejenom vy všichni, ale ja, všichni, to je nejenom včera sa uměla žiť dneska, čas sa znovu budu umět. To je každodenní život zapřaný sami sebe a neskryt. Každý den je voľba. Každý den, aby sme nereagovali podľa tela, ale reagovali podľa ducha. Proto říkám znovu, Diabolova taktika je to staré, aby sme reagovali podľa telo. Když se reagujeme podľa telo, ono to roste, ani se nemôžeme radovať, ani nemôžeme prožiť ten pokoj, ani nemôžeme prožiť ten odpočinku. Proč? Důvod vám řeknu. Taky jsem to narazila. Proč jsem nemohla tak prožít? Co když už je ve mne? Všechno je mi dáno. Všechno je nám dáno, říká 2. Petr, 1. kapitola, ne? K životu, ke živočnosti. Všechno, co je potrebné, je nám dáno. Kde v našem duchu, když Duch Svatý přišel, on je naši pomoc, on je naši utěšitel, on je naši učitel. Amen? Ale je to někdo tady je, aby jsme nežili podle ducha. Proto se děje různý problémy, různý věci se děje. Jednoduché jenom řeknu. Tak manželé, ne? Nebo to je jedno, buď s mámou, dcerou, nebo dětma. Něco řekne, ne? Jedno slovo řekne. Co vás urazí? Co vás nejvíc urazí? Ty to neumíš? Nebo já nevím, co ještě? Co tě dotkne? Musíte vědět, co tě dotkne nejvíc. Když někdo, tvoje žena, nebo blízko, nebo ne, jenom něco řekne, něco dělá. Co tě nejvíc jako dotkne, nebo vyvolává stek, nervy. To musíš rozpoznat. Co tě nejvíc? Když se urazí. Něco si řekl, ona se urazila, když se urazí, tak to je jedno, prostě něco, každý má něco, protože to je šíjené tělo, proto musíme jako si první si rozpoznat, co tě nejvíc dotkne, aby si byl nahněvan, aby si byl rozčilen, nebo aby si byl uražen. Co tě nejvíc dotkne, to musíš rozpoznat. A přijde teďko, musíš v prvním řadě potřebuješ. Když řekne třeba, já řeknu můj manžel, ne? Jako my. On řekne, já nevím, co mi. Prostě něco mi řekne, co mi dotkne, ne? A jako víte, proč dotkne? My máme svoje představu. Ten má být ke mně takový být. Máme všichni svoje představu, aby ke mně byl takový, aby ke mně byla taková, aby děti byly takový. Máme svoji představu, jo, očekávání od druhého. Očekávání. Každý máme očekávání. Že jo, Lážo? Od Jany očekávání Jana, od tebe očekávání vždycky. Když není podle očekávání, naše představa, není naše podle očekávání, dotkne to. Dotkne potom co? Se uráží. Nebo je nahněvan, je rozčilen. Hned. Jak to, že ty můžeš ke mně takhle mluvit? Jak ty můžeš ke mně takhle se chovat? Já jsem kdo?
Já jsem kdo? Já jsem přece tvoje žena. Já jsem přece tvoje mama. Já jsem přece tvoje, co? Manžel. Toto nás vede k tomu, aby jsme neprožili pokoj a odpočinutí. To je ten semeno. To je to semeno, který my jsme sázeli. Sami sebe sázeli. Já jsem tvoje žena. Ty máš ke mně chovat. Určitě já mám svoje představ. Manžel musí být takhle ke mně. Manželka. Když není to, když dotkne, se uráží, nahněvá. Když člověk uražený, co dělá? Když je člověk uražený, je nahněvaný, má pokoj, odpočívá se, je mi fajn. Ne, je mi hrozné. Je mi hrozné, jak by mohla z tohoto stát. Je to tak? Ale díky Pánu, že on v nás nenechal v tom, uvede nás, to bylo naše tělesné smýšlení. Tyto reakce je tělesné smýšlení, ale Pán ten, který vždycky nás uvádí ke pokání smýšlení ducha. Aby jsme právě o tomto chci mluvit, že nemusíme tyhle věci opakovat. Když opakujeme tyto věci, život se musíme změnit. Pořád jako kolotoč. Ve chvíli byla uražena, přišlo uvědomění, vůči činit pokání, jde dál, zase přijde zase, protože semeno je tam, semeno je tady. Zase přijde tu situaci, zase tu semeno, co tady je založeno, co je představa, zase dotkne. Zase. Potom, co přijde člověk života, sami sebe vyčítají. Proč jsem takový pořád, co opakuju ty věci? Proč pořád jsem stejně v tom? Proč nejsem z toho vysvoboden? Proč? To je semeno, který my sami sebe zasázeli. Který sami svoje začali mít představu. Ale to, co potřebujeme, aby jsme byli z toho odpočinutí. Víte, proč toto se děje? Protože zaměření na sebe. To je zaměření na sebe. To je, když jsme zaměření na sebe, to je soustředění na sebe, tohle stojí. Když člověk je soustředěn na sebe, druhého rozsuzuje a taky očekává od lidé pochvála, uznání, zaměření na sebe. To je to závěr záhradu Eden. Evu vedl, aby zaměřila na sebe. Co znamená zaměření na sebe? Svoje hledisko mluví slovo. Ne, co Bůh řekl. Závěr i uvedl tak, aby byla na sebe zaměřena, aby hleděla na tu situaci. Wow, to ovoce vypadá fakt chutný. To ovoce vypadá tak dobrý. Ona závěr z toho svedl zaměření na Boha, aby hleděla na věci z Božího hledisko, z Božího slova. Boží hledisko je co? Podle Božího slova hledíš. Situaci hledíš, podle Božího slova hledíš, to je Boží hledisko. Amen? Závěr z toho tam uvedl, aby byla zaměřena na sebe. Fakt, když budu jíst, budu jako Bůh a budu poznávat, co je dobré a co je zlé, budu jako Bůh. Zaměřen za ten pohled zaměřený na sebe. A Pán my v životě, když jsme soustředěni na sebe, tyto věci opakujeme v životě. Ona nás dotýká. Maličká věc nás dotýká. Proto co my potřebujeme? To dělá naše duše. To dělá naše duše. On to tak svedl duše od Božího slova na to, aby hleděla.
A my potrebujeme v týmto živote, ak žijeme, aby naše hľadenie, naše zamieřenie, aby sa navrátilo len na Božího slova, na Boha. Skutečne, aby Bůh byl centrum našim srdci, našim živote. Aby sme začali hľadať veci skrze Božího slova. Amen. Když hľadíme skrze Božího slova, sebe hľadíme, na sebe hľadíme skrze Božího slova, druhého hľadíme skrze Božího slova. Skrze Božího slova to znamená Boží hľadisko. Už začínáme veci brať inak. Príklad, že Bůh miluje Kateřinu. Miluje ji, i když dělá chybu, tak já dělám chybu. Miluje ji. Lidé mají různý, jen to je příklad, aby jsme věděli. Lidé mají různé posudky na ní, že je taková, že je maková. Různě mají myšlení a řeči. Je to tak? Ona může slyšet tyto věci a tyto řeči. Může, když ona bude reagovat podle těla, dotkne jí srdce. Dotkne jí srdce a tímto ona dává sílu tímto lidem, který na ní mluví špatně, který na ní hledí špatně. Ona, když na to přijme, hledí na to, jim dodává jakoby sílu. Potom ona se trápí víc. Potom dozví, kdo mluvil takhle, myslí oni takhle, už nemá svobodu. Vstáže, přerušená, ani nemá pokoj. To je ďábel, co od počátku mluví dobré a zlé. Ale když ona si všechny tyto reakce, co vidí, co slyší, na to nereaguje. Já vím, kdo jsem. Ať se milují na mě, jak chtějí. Já vím, kdo jsem. Jsem Boží dítě. Jsem milovaná Boží dcera. Konec. Potom ona může zachovávat srdci a pokoj, stále může mě naleznout odpočívat. Duše se netrápí. Proč duše se trápí? Protože přijme věci, co jiní říkají, co jiní mluví. To je to, co ďábel řekl a Evě. Budeš rozhodovat, co je dobré a co je zlé. Amen. Když mezi manželství nebo rodičema, víte, já jsem taky osobně prožívala. Jako dospělí děti, ne? Když děti malí už se chovají na dospělí děti, když ke mně se chovají jinak, než já jsem očekával, protože já jsem měla svoje představy. Protože jsem mama, děti se mají, když už jsou dospělí, děti se mají chovat ke své mamě takým způsobem. Já mám svoji představu. Oni příklad, ne zlé myšlení, to dospělé dítě nemusí myslet zlé o mě. Prostě nějakým způsobem, nějaký zvyk to bylo, proto reagoval na věci ke mně. Ani to nepřemýšlel o mě špatně, zlé, ale může to reagovat tak, ale já jsem měla svoje představu. Dítě mají se chovat ke mně takhle. Protože jsem máma, mám určitě. Potom, kdo teď, komu je dotknuto? Mně. Dotkne mě, ne, se cítím v tom špatně a to řeknu, ne. Potom on si nemyslel takhle, nebo ona prostě řekne, já jsem nemyslel takhle, to není, že ty to bereš moc citlivé. A zase tady já mám svoje, to je tělesně, to je tělesnost. My potřebujeme svoje představu, jak to my máme o sebe, my svoje tvoříme představu, svoje, já říkám, ne Boží slovo, co o nás říká. My na sebe, jaký máme představu. Říkám, já jsem sestra v církvi, vy musíte ke mně se chovat takhle. Každý nějakou představu dělá na sebe, aby chovali se takhle. Když není to podle požadování, lidé se urazí a jdou pryč. Právě tohle v církvi není rozpoznání, nevidí tohle své těleso.
přestávají alebo pryč, protože ke mně byli takoví. Makovi. Ale mají představu, když přijdou do církvi, mají přijít ke mně, oběma políbit, ale někdo může zapomenout pro jiné. Ne, že to chtěl, ale prostě se děje. Já jsem to dělala taky v Plzni, že druhá sestra nebyla, jedna sestra přišla, jsem jako měla takovou radost, pozdravila a jedna sestra seděla vedle ní, ne, ona jak stála, já jsem ji neviděla. Podala jsem všechny ruce, chváli a se otočím, ona je tam. Já i pane, mi to tak, jak mě to mrzí, mi to, jak to, že jsem ji neviděla. Ne? Ale ta sestra jako se neurazila, ale někdo se urazí. To je proč mají svoje představu. Milí bratři a sestry, my potřebujeme skutečně, aby naše duše prožilo, aby Pánu ten odpočinutí, ten pokoj. My potřebujeme veškerý, co my tvoříme, tu představu, potřebujeme odbourat tak to podanství Kristus. Co my máme o sobě myslet? Jsem milované Boží dítě. Když Bůh mě miluje, celý svět nikdy by mě nenáviděl. Co chce se mnou? Ne, musím stát. Celý svět mě miluje, když Bůh mě nemiluje, to je ten problém. Ale když Bůh mě miluje a lidé mě nemají rádi, to je její problém. Samozřejmě, aby jsme nebyli lidem zlí, o to nemluvím. Protože nemůžeme se lidé líbit všem. Amen. Dneska Sára chválila. Buď svobodná v tom. Záleží na tvoje srdce. Jak ty srdcem stojíš, tak chválíš. Lidé na sebe, na tebe, jak se dívají, můžou se dívat. A ještě mladá, ne? Ještě není zkušená. No různě může myslet na tebe. A to není důležité. Nezáleží na to. Ty to myšlení, když přijímáš, můžeš zklesnout. Ale jak to ty vnímáš od Pána, jak jsi přijala, jak je to ve srdce, jenom to zachovávej. To je důležité, protože, to říkám, zavestali, o tom se hraje. Jak lidé o nás se dívá, jak mluví o nás. Ty problémy, chce nás vidět, hele, tvoje problémy je takhle, nevyřešíš. Ne, co slovo říká, všechno je možné, co ty věří. A Filipským musíme číst. Ano, prosím, teď věrný. Jo, čtvrtý, už mi to. Čtvrtý, raduj se Pánu, vždycky znovu říkám, radujte se. Naši základ radost je, že jsme zachráněni. Amen? Ze všeho z toho můžeme se radovat, že jsme zachráněni, jsme děti Boží, patříme živému Bohu, že Ježíš Kristus, ten dobrý pastýř je s námi. Amen? A říká, všichni lidé, ať znají vaši vlídnost, Pane blízko. O nic nemějte starost, ale za všechno se modlete o své potřeby, proste s vděčností Boha. A Boží pokoj přesahující všechno chápání bude středit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíš. Amen. Co je důležité? Aby jsme opravdu, kdo dneska nemá starosti? Tady Bůh ví o všem. Máme starosti, máme problémy. Bůh to ví, proto říká. Aby jsme svěřili Bohu důvěru, aby jsme nedělali starosti, aby jsme se netrapili, aby jsme Bohu předali tyto starosti, veškerý cokoliv procházíš ve svém životě, osobní problém, různý problém, svůj charakter problém, že tě něco trápí. My máme svěřit Bohu, dát Bohu, svěřit, to znamená, Bože, vezmeš ty, převezmeš ty, konáš ty. Já ti děkuji, Pane, že ty to činíš, ty měníš si tyto situaci. Já ti za to děkuji, Otče. Co je důležité, co slovo říká? První list Jan, 5. kapitola, asi to je 13-14 verš. Je to velmi důležitý verš. Od 13. 15. verš, potom pomalu končím slovo. Budeme číst společně. To o nás mluví. Je to o tobě mluví. Je to o tobě mluví slovo. Tyto věci píšu vám, kteří věříte ve jméno Božího Syna,
Abyste věděli, že máte věčný život. Co máš? Co ty máš? Věčný život. Věčný život je co? Boží život. Ten Kristus je ten věčný život. Kdo má syna, má život, říkáme. Tady znovu další věc. Toto je smělá důvěra, ti, kteří mají věčný život. Toto je smělá důvěra. Smělá důvěra, to znamená, nikdo nemůže tě zakazovat nebo překázat. Smělá důvěra, ty máš Kristu. To svatý Artači říká, smělá důvěra, kterou k němu máme, kdykoliv o něco prosíme podle jeho vůle, slyší nás. Co je jeho vůle? Co je Boží vůle? Musíš vědět, co je Boží vůle. Co je Boží vůle? Co Bůh zaslíbil? Boží vůle je, podle Boží vůle, když prosíš. Moment. Toto je smělá důvěra, kterou k němu máme. My máme smělou důvěru, kterou máme k Bohu. Amen. Kdykoliv o něco prosíme, co říká tady, o něco prosíme podle jeho vůle. Slyší nás. Co je Boží vůle? Boží vůle je to, že co Bůh zaslíbil, aby se dělo ve tvém a mým životě. Toto zaslíbené slovo, co říká, Bůh je věrný, co dá slib, on to splní. Zaslíbené, cokoliv, co se týká naším životem duchovně, fyzickým, materiálním, ve všem je to zaslíbeno, je slovo psáno. Zaslíbeno to znamená slovo. To je Boží vůle, který má se stát v našem životě. Amen. Rozumíme, co je Boží vůle pro nás? Milovaní. Aby se ti vedlo ve všem dobře, aby se ti dařilo ve všem dobře, aby si byl zdrav tak, jak se daří dobře tvá duše. Toto je Boží vůle, který slovo říká. Boží vůle je to, co? Aby jsme došli ke spáse. Slovo to říká. Amen. Boží slovo říká. Co říká slovo Boží? Proto my to zpíváme. Já jsem to, co říká Boží slovo a mám vše, co říká Boží slovo. Amen. Co Bůh zaslíbil? Proč Bůh zaslíbil? Aby se naplnilo v našem životě. Aby se naplnilo Božím lidem. Abrahamovi, co Bůh zaslíbil. Budeš mít syna. Bůh to naplnil. Budeš mít potomstvo jako na hvězdy, jako píseň moře. To bylo zaslíbeno Abrahamovi. To splně teď, poraz se plní, protože skrze Ježíše Krista, co Bůh dal slib Abrahamovi, tam my jsme se stali skrze, když jsme Kristovi, jsme Abrahamovo potomstvo. Proto říká, a když víme, že nás slyší, kdykoliv o něco prosíme, pak víme, že to, o co jsme jej prosili, to stáváme. Amen. Co je důležité pro nás? Aby jsme důvěřovali. Aby nás sešlo spolu. Amen. Od znovuzrození, když jsme se znovu narodili, Bůh se stará o nás. Proto máme svěřit. Tedy Bůh neříká, že když ty problémy dáš mě, já se budu starat. O to není. Vždycky se stará se o tobě a vždycky se stará. Proto důvěřuj a svěři mě. Veškeré svoje problémy, potřeby svěři mě. To je důvěra. To je vztah. Jediný vztah s Bohem, ta důvěra buduje. Když máme vybudovaný vztah s Bohem, máme důvěru, všechno můžeme svěřit a v něm se můžeme odpočinout. Můžeme tu prožít ten pokoj, který skutečně je v nás. A v něm se můžeme naleznout to, co Bůh zaslíbil. Amen. Tak budeme se modlit, aby jsme opravdu každý den, to je každý denní život, aby jsme v tomto světě souženě dost, říká Pán říká. A učinil nás